Dobrý den, tady je další týden živě a tentokrát tady vidíte ksicht jinej. Mě jmenuje Jaromír Puk, jsem šéfredaktor Avemania normálně a normálně mě vídáte na IFE. Většinou je to přenos z IFE, bývá to začátkem září, ale teďka máme 2 měsíce ještě před IFE. Začíná okurková sezóna, časopis je odvezený, nikdo tady není, ani David, takže jsem tady zbyl na vás já a... A já. A jelikož ty píšeš o audio, videotechnice, já píšu o počítačích, tak jsme to nějak skloubili dohromady a budeme hledat nějakou ideální, dokonalou televizor, nějaký dokonalý televizor, který... Nebo přístroj, no, který byste chtěli mít doma. Ano, přesně tak, který prostě splní všechny vaše přání a bude to bez kompromisu. Tady Kuba mě před pár měsíci dělal srovnání multimédií do televizoru, několik článků, potom vytvářel v podstatě nějakou představu ideálního televizoru. Kubo, když bys to zhrnul, co ti na tom nejvíc vadilo na všech těch technologiích, které jsi srovnával? Právě protože jsem živák a ke všemu píšu o softwaru a internetu, tak mě samozřejmě zajímají nejvíc ty technologie, než třeba nějaká zobrazovací technologie. Já ty pixely stejně nepoznám, v tomto směru jsem like, proto jsem rád, že jsi tu ty. Čili mě tam vadila právě nedokonalost těch různých multimediálních protokolů. Já jsem vyzkoušel Delona a vyzkoušel jsem Chromecast, vyzkoušel jsem Plex server a zjistil jsem, že pokaždé jsem prostě musel řešit nějaké překážky, jak dostat třeba ten film z toho NASu do toho televizoru. A já chci, aby toto všechno ten televizor uměl, aby to bylo jednoduchý, poněvadž když večer přijdu z té práce a chci si pustit ten film, tak já prostě nechci řešit nějakou komplikaci, že se na displeji toho televizoru zobrazí toto médium nelze přehrát. Takže prostě tyto neustále komplikace štve mě to, že i v roce 2015 ty musím řešit. Mně to přijde, že už jdeme tomu 5 let, máme multimedia v televizorech, jsou tam vystavěné přehrávače a za tu dobu třeba vidím ten posun, že už mě to třeba podporuje H264, konečně ve 4K televizorech je i podpora H265, přehrajeme to v tom, jo? Ale zase na druhou stranu zcela zjevně se krouhají starší DivXy. Jo? Myslím, že na to narazil, taky říkal. Narazil jsem tam na, ano, třeba na některé staré DivXy, které prostě ten televizor nerozpoznal, i když nevím, jestli to byla úplně vina toho televizoru nebo DLNA a serveru, který to video špatně identifikoval. Poněvadž my se tady vždycky, když se řekne DLNA, tak se bavíme o tom zobrazovači, o tom koncovém zařízení, který je certifikovaný v ideálním případě. Ale pak tady máme skoro možná i tu důležitější část, a to je ten DLNA server, který ten obsah vlastně posílá do toho televizoru. A třeba když DLNA server ve Windows, tak ten funguje naprosto bez problémů, ale pak tady máme různé open source DLNA servery na NASech, na routerech, kam strčíte flashku a přehráte film. A ty jsou vytvářené komunitní obsahy, hromadu chyb a občas to video špatně komunikují a tomu televizoru řeknou, podívej se, teď ti posílám MPEG 2 video a ono je to ve skutečnosti třeba DivX nebo Xvid video a ten televizor s tím má problém. A třeba vím, že některé televizory, třeba od Samsungu, to dokázali rozpoznat, že to video má jiný formát a to video přehráli, ale pak jsem měl třeba Panasonic a ten prostě oznámil, video nelze přehrát, nerozumím tomu a konec. Takže to jsou ty moje komplikace, o kterých mluvím. Nevím, já myslím, že tohle jde totiž proti sobě, protože třeba tento rok máme nový systémy, máme Firefox, máme WebOS, nové dvojku, jo, máme za příští týden budou konečně Androidy nový, jo, to uvidíme. Tady Kubovi se nejvíc líbil Chromecast? Mně se na Chromecastu líbilo to, že to opravdu fungovalo, ale zase i tam jsem musel řešit ten kompromis, který spočíval v tom, že musím do televizoru, který stojí 1000 korun, zase strekat nějakou HDMI krabičku, obtěžovat jen USB port, trčí tam nějaký kabel, to se mi nelíbilo. Já chci, aby ten Chromecast, čili jeho cast protokol, byl integrovaný přímo v tom televizoru, aby ten televizor Chromecastu nebo tomu protokolu cast rozuměl stejně jako DLNA a Miracastu a tak dále. Ne, tohle mě připadne zase, že jde proti výrobcům, protože zase oni chcou poskytovat svoje aplikace, svůj, a toto je zase samozřejmě, proto zůstává podle mě většina z nich u vlastního systému, protože tohle chcou mít pod kontrolou. Jo, Samsung má svůj Tizen, jo. Tohle myslím si, že trošku jde proti sobě jako ta jednoduchost, kterou chceš ty, která je samozřejmě komplikovaná v šíři toho, co chceme do toho televizoru fakt jako dostat. Jo? Potom u nás na fóru samozřejmě jako pod recenzama lidi nadávají, že já chci jen kvalitní zobrazovač, se špičkovým obrazem, který mě jenom pošle to, co já do toho pošlu. Jenže to jde do protivky. Abys měl špičkový obraz, potřebuješ mít výkonný procesor, kvalitní zpracování obrazu a tak dále. A samozřejmě
profesionální displeje existují tohohle druhu, ale ty jsou hrozně drahý. Ty se nevyrábějí tak masově jako televizor, který ti nabídne. A samozřejmě tímhle přidanýma funkcema, no, že tam máš 4 zdvojený tunery, možnost nahrávání a tak dále, tak to je to zase, co chce laik. Jo. Čili my se tady bavíme, počítadláci si stahují filmy, stahují si seriály, varezí většinou a chcou titulky a to je třeba problém DLNA, že titulky, no. Klasické. Ale když se bavíme o běžném člověku, který chce přijít k televizi a pustit, ten to chce dabovaný, ten to chce v češtině, ten chce online půjčovnu. Hmm. Jo, nechce přemýšlet nad tím, co je. Jo, právě proto všichni jako čekají třeba na Netflix, jo, až se u nás konečně jako objeví. Jo, to si myslím, že je třeba to, co by řešil tenhle problém. Hmm. Ty jsi tady řekl tu poznámku, že někteří chtějí jenom ty jednoduchý zobrazovače. V podstatě já bych to chtěl asi taky, kdyby byl lacinej, nebylo to drahý, poněvadž právě proto, že jsem těžce neuspokojený současnou technologickou výbavou těch televizorů, tak bych chtěl radši hloupý zobrazovač, do kterého dám blbý Raspberry za 1000 z Kody a bude mě sloužit více, než prostě televizor velmi drahý, ale který tu softwarovou výbavu prostě nemá zdaleka tak dokonalou. Já od televizoru chci, aby byl stejně blbůzdorný, jako když tady na svém notebooku poklepám na nějaký videosoubor, on se mě prostě spustí ve VLCčku, stáhnou se titulky a všechno to přehrává. Říkám si, do prčic, když to umí tohle komunitní VLCčko, proč to neumí ten televizor, za který mám vyhodit třeba 10 000 korun? Nevím, jako to, co mi připadá, je protimluv, jako že chceš něco levně, rychle, kvalitně, což jsou tři věci, které se navzájem vylučují. Že? Jo. Ale dejme tomu, teďka nějaká kamarádka chtěla instalovat televizor a takhle, tak jsme to tam všechno dali a zjistila, že něco nefunguje, tak jsme to vyřešili přesně takhle. Jo? Na notebooku má HDMI výstup a přehrává to všechno přes notebook. Jo? Což bohužel mám pocit, že přese všechno, že tady řešíme, tohle, tak toto je skutečně pro nejjednodušší řešení. Ano, bohužel máš jako, spíštěné dvě jako, zařízení, což není úplně taký košer, že ano. Nechci kvůli přehrávání filmu spouštět notebook, to mě taky přijde už jako přežitý. A je mě žinantní říkat jako televizákovi, jako počítač je fakt nejlepší médium na přehrávání, jo. Ale jako pokud fakt chceš univerzálnost a tak dále, tak bohužel jako mám pocit, že stále ještě nejsme, že tyhle dvě věci furt se rozchází. Jo? Že to vidím třeba i na těch operačních systémech. Jo? Zatímco třeba byly komplikovanější, tak letos je to udělané tak, aby byly na jedno stisknutí. A když já třeba chci jít do pokročilejšího nastavení obrazu, ke kterému jsem se dostal dřív, třeba nevím, během 2 kliknutí, tak teďka těch kroků musím udělat 5. Ano, ano. To s tebou naprosto souhlasím. To s tím, já jsem nedokázal zvýšit hlasitost, nebo respektive já jsem na jednom z těch chytrých televizorů nemohl najít ovládání hlasitosti sluchátkového jacku. Prostě se mi to nepodařilo a to nepřehrávalo. A já jsem nadával, říkal jsem si, do prčic, moje stará nová televize, prostě to tam přehrávala. Nedokázal jsem to spustit, protože to bylo někde hluboce pod nánosy. Ale to je, jasně, ale to je ten důvod, že zase na druhou stranu, to jsou dva požadavky, třeba tohle. Někteří chcou oddělený sluchátkový výstup od reproduktorového, protože jejich babička to potřebuje hlasitě a oni to přece nechcou, aby jim to zase vypínalo zvuk. Jo. Takže to je, Panasonic, myslím, že to byl, ten má oddělený sluchátkový výstup, že jo? Myslím, že ano. Jo? Takže zase jsme tam, kde jsme začali. Jo? Máme i u toho blbýho sluchátkového výstupu, máme dvě funkce, které jdou proti sobě. A ty, jakožto technik, nenašel to, co tam funguje, takže... No, takhle, ty jsi tady zmínil třeba, že tady budou tedy ty televizory s Androidem, s Android TV. Uh-huh. Třeba tahle platforma se mě líbí, poněvadž je tam Play Store a třeba já mám IPTV Set-top Box. A ten IPTV Set-top Box má i aplikaci právě pro Android, čili já bych v podstatě tu svůj IPTV mohl na tom televizoru s Android TV přehrávat i bez toho Set-top Boxu, poněvadž bych si prostě tam nainstaloval přehrávač té IPTV, protože je to klasická Androidí aplikace. A takhle bych vlastně softwarovou cestou úplně elegantně dokázal funkčně rozšířit televizor prakticky neomezeně. A vzhledem k tomu, že ten Play Store od Androidu je zdaleka jaksi nejrozsáhlejší ve srovnání s ostatními katalogy, kde zpravidla najdu hořící krb a nějaký další 4 kraviny,
tak bych, to je třeba pro mě zdaleka ne ideál, ale něco, co se mu aspoň trošičku blíží. Už jenom proto, že má v sobě právě integrovaný ten Chromecast a nepotřeboval bych ho tedy zapojovat, že ano. Já jsem zvědavý, jak se to upřímně řečeno jako povede tady tohle všechno, protože vlastně tahle oblast se vyvíjí už nějakým 5. nebo 6. rokem. Vždycky někdo přijde s něčím, co to řeší, co právě plní požadavky jako tady toho masového uživatele, ať už náročnějšího nebo méně. Furt v podstatě máme několik systémů. Furt mám pocit, že ano, od začátku jsme ušli trasu, že je to hezčí, je funkčnější a tak dále. Podporuje to víc funkcí, jo, ale i po 5 letech tady nenašel jako něco, co by tebe uspokojilo. No ale to jsme právě u toho, já bych totiž byl nejšťastnější, kdyby se všichni ti výrobci, kteří ještě stále vyrábí televizory a neskrachovali, aby se domluvili na nějakém konzorciu a to konzorcium konečně vydalo nějaký aplikačně kompatibilní operační systém. Mě totiž štve, že si koupíš televizu, nový televizor a ten televizor podporuje jenom aplikace tady z tohoto katalogu a v něm nic není a v tom ten druhý televizor zase podporuje toto a toto a toto a pak se není čemu divit, že v těch katalozích není naprosto nic a že to je prostě guláš a humus. Já se bojím toho, že samozřejmě Samsung asi nikdy nepřijme Android TV, když má svůj Tizen, i když na telefonech s Androidem problém nemá. Tohle mě, kdyby Samsung přijal Android TV, tak je hotovo, si myslím, že. Já nevím, tam je třeba Sony před nějakým 2-3 roky, jako byli jako jedni z prvních, co právě že Android začali podporovat, mám pocit, že Blu-ray přehrávači, pak se to objevilo v televizi a zmizelo to. Já mám pocit, že s Logitechem dělali to Google TV. No, to je to Google TV a to byl propadák, totální. Ano. Jo? Čili možná se pokročila doba. Někde jsme absolvovali jako výbornou přednášku právě na tohle téma, že lidi vlastně chcou funkčnost tabletů v tom velkém provedení, ale to ovládání, přestože máme různé pohybové ovladače, není stejné. Stejně jako většina lidí sáhne po klasickým ovladači, televizi chceš zapnout, vypnout, jo, a stejným způsobem chceš přehrát ten soubor. Jo? Že chceš tak a chceš se koukat na dvě věci. Je to otázka skloubení. Já předpokládám, že v těch korporacích pracují schopní designéři, kteří UX designéři, kteří dokáží skloubit ty dva způsoby, ale vždycky mi to připomíná, víš, že mám pocit, že občas spolu nekomunikují ty divize. Vždycky se jednou jsme dostali výbornou kameru od Sony, na kterou se měli teda dávat foťákové objektivy. Ale bylo vidět, že vůbec nemluvili s tou divizí, která dělá ty kamery, že to dělali foťáci. Jo? A tam prostě byla jedna chyba za druhou u té první verze. Samozřejmě pak už se to vychytalo. Jo? A to ty též problémy prostě vidím i někde jinde. Jo? Že prostě někdo dostane nějaké zadání a to je stejný jako třeba s Androidem. Ano, máme letos Android TV konečně. Jo? A myslím si zase, kdyby to bylo tak jednoduché, tak bychom už tady měli Apple v téhle oblasti. Tyhle zvěstí jdou 3. rokem za sebou, že oni vstoupí a začnou nabízet. Jo? Ano, mají krabičku Apple TV. Jo? Ano, je pravda, že tady musíme taky říci to, že moc to nechápu, ale vlastně tomu šíření Android TV a i dříve před těmi pár lety Google TV brání i ten samotný Google, který rozhoduje, s kým bude spolupracovat. Takže víme, že tady máme vlastně ty herní set-up boxy od NVIDIA, které mají v sobě Android TV a když se bavím s lidmi z NVIDIA, kdy to tady bude na trhu, tak oni říkají, až to povolí Google, my bychom to tady prodávali hned. A, takže se trošku divím tomu, proč Google tomu tak brání. Myslím si, že i potom Android TV by tady hned skočili Číňani a instalovali to do svých televizorů, pak, že by to byl systém darma, což Android předpokládám by byl i v tomhle případě. Prostě by mě to připadlo všechno takový veselější a barevnější a jsme zase opět u toho. OK, klidně bych se tedy spokojil s tím, že veškerou tuto funkčnost bude mít nějaký ten super vybavený set-top box a k tomu budu mít ten hloupý zobrazovač, který bude jenom od toho, aby ty barvičky hezky zobrazil, ale sám o sobě by nic neuměl vyjma HDMI portu. Pak mě to stačilo. Jenže, jak už jsme tady bavili, tyto hloupé zobrazovače jsou vlastně velmi drahé. Přesně tak. Takže jo. Jsem prostě v naprosté smyčce, zakletý a očividně tedy si asi neporadím.
A teď doufám, že mi řekneš na závěr něco veselého a potěšíš mě, že bude lépe. No, já tě potěším s tím, že po čem se lidi patají v obchodech, tak je 4K rozlišení hlavně. Vůbec se neptají, a není co to přehraje. Právě není to zase taková reklamní mantra, jako 4K, ale pak není jiný obsah ve 4K. Jako samozřejmě 4K obsah nemáme, je to určitě určitá berlička, se kterou se snaží výrobci jako nabídnout něco, co tady nebylo, jo, potom tady máme OLED od LG teďka, jo, čili z marketingového hlediska se jednodušeji prezentují tady tyhle úplné novinky, než že po 5 letech, podívejte se, my jsme konečně vyřešili to, co vy chcete, jo. To těžko budou prezentovat, jo, čili spíš si myslím, že fakt počkejme na ten Android. Uvidíme, vyzkoušíme to tady všichni, ano. Jo, jakým způsobem to bude, samozřejmě, jakmile se to dostane mezi lidi, tak určitě tam budou updaty, vylepšení, jo, až budou určitě nějaké uživatelské zkušenosti na IFI za 2 měsíce, si myslím, že už to bude v plné kráse všecko. Třeba u Samsungu bylo vidět, že ten Tizen ladili do poslední chvíle. Myslím si, že to stejný musí potkat i tenhle systém. Ano. Ještě můj laický dotaz, já se trošku těsím toho, že televizor, který v sobě bude mít Android TV, tu novou platformu od Google, bude velmi drahý. Přitom si myslím, že Android by měla být lidová platforma, jo? Stejně jako na telefonech. Na tohle jsou upřímně zvědaví, ale podívej se. Tomáš Volčík normálně recenzuje ty Android přehrávače a tak dále. Už je to jako třetím rokem. Myslím si, že to, mám pocit, že to začínalo s nějakou 4.1, 4.2. Jo. A teprve loni se to dostalo do toho, že je to použitelný, že to fakt jako přehrává to, co chce člověk, má to nějaký kvalitní výstup a ty problémy zmizely. A trvalo 2 roky, než se tohle vyladilo. Jo. Takže jsem skeptický, co se toho týče. Se právě taky děsím, že Android TV bude zase v těch nejvyšších modelech, které pro mě a pro většinu lidí budou, myslím, ekonomicky nedostupné, ačkoliv tedy nevidím důvod, proč by to nemělo být stejně jako u Smart TV od Samsungu, prostě napříč tou cenou kategorii nebo tou produktovou kategorii od Sony. A uvidíme, jako mám pocit, že Philipsu, že tam byly nějaký levnější modely, cucal bych si to z prstu, ale myslím si, že tou masovostí smíš myslíš to, až se to objeví třeba u Gogenu. Jo? Nebo prostě až to začnou používat naprosto všichni. Jo? Protože dejme tomu u asijských televizorů, co takhle jsou vidět, jo? Tak tam samozřejmě se to pokouší spát tady tohle. Jo? I do toho základního. Mm-hmm. Jo? Takže tam je otázka, nakolik výrobci si řeknou, že je tohle nějaký, řekl bych, exkluzivní, že prostě kdo chce, tak ať si připlatí. Jo. Tohle je otázka spíš jako na vývojáře, protože kdysi byl nějaký rozhovor s lidmi, co dělají právě aplikace pro televizi, a ti si stěžovali, že oproti tabletům ty televize jsou osazeny procesory, což jsou naprosté plečky. Ano, nepoužitelné, ano. Jo, pro ně. Takže potom ty aplikace vypadají, jak vypadají, jo, pro ty televizory. Jistě, ale ten procesor stojí 1000 korun, takže já jsem ochotný zaplatit o 2000 více, ale nechci, jenom proto, že ten televizor má Android TV, tak si myslím, že to není ospravedlnění k tomu, aby byl třeba jenom v modelu za 30 a tisíc jako a více. Ty, ano, jo, ale ty jsi ochotný zaplatit o tu 1000 korun víc, jo, ale já zase na druhou stranu vím, že velkoobchodce a dovozci se hádají jako s prodejci a řeší se tam dolarové položky. Jo. A výrobci se předhání o tom, jo, kdo nabídne levnější displej, protože na televizorech je největší na položkou ten displej, tak srazí to o $2 a potom ty televize se prodávají prakticky, teďka se vyprodávají za nákupy. Jo. A to jak ti dovozci, tak jako ti prodejci. Jo. To, že my máme jako nějakou představu, že ty levné televize, teď přece toho vyrábí mraky, oni se tam na tom nabalují, tak v té nejlevnější cenové kategorii, jo, tam ty marže jsou naprosto minimální a proto se všichni orientují na 4K, na částky 30 tisíc a víš, protože tam je větší přidaná hodnota. No, to, že
podčlánky a pod tyhle píšou, jako všichni, já chci fakt něco levného, funkčního, teď stejně oni mají miliony. Pokud vím, tak loni jedině Samsung a LG byli v černých číslech. Všichni ostatní prodělávají. Tak to není moc veselé. Jo, takže my se tady bavíme. No, ale v tom případě nás, ti, kteří nejsme hodni utrácet třeba 30 tisíc za televizor, ženou k tomu, abychom si koupili prostě normální telku za 10-15 tisíc a k tomu si koupili prostě ten set-top box třeba od té Nvidia, kde ten Android TV je taky a ten set-top box stojí prostě 5 tisíc. A je to pro mě mnohem ekonomičtěji, výhodnější, než kupovat super drahou telku. Pokud se bavíme o typickým živákovi, jo, to znamená člověku, který fakt chce jako technologie, chce maximum a tak dále, tak si myslím, že to externí řešení je skutečně asi zatím jediný možný. Pokud se bavíme o běžným frontový uživateli, tak si myslím, že zase na druhou stranu ty masové televize i za těch 10-12 tisíc už jsou prostě dokonce za nějakých 8, jo, ty no-namey, co jsem loni tady testoval, tak skutečně, když tam na USBčku strčím to, co chci, tak to přehraje. Ano, musím si stáhnout titulky, musím tohle, nahraje mě to na USBčko, nahraje mě to na ten disk, jo. Takže myslím si, že furt tady budou ty dva protipóly. Ten technologický pohled, co máš ty, a těch 90% lidí, kteří to chcou co nejjednodušší. Ano. A myslím si, že tímhle asi skončíme. Tak jo, vy můžete po zbytek víkendu přemýšlet, do které z těchto skupin patříte. A my se těšíme zase příští týden, to budu mít dovolenou já, tak se nechte překvapit, koho si pozve zase David. Ahoj. Ahoj.